za starý zimní stadion v Teplicích rozhodně nekončí. Ten, kdo by čekal, že trosky v nejbližších dnech, týdnech či měsících zmizí a přestanou být ostudou lázeňského města, se mýlí. Město Teplice s ruinou nic dělat nemůže, není vlastníkem. A ten, na koho jsou torza teplického zimáku napsaná, je osoba, která má trvalý pobyt na radnici v Liptovském Mikuláši na Slovensku. Pokud se nezmění něco u vlastníků, jak budovy, a myslím si, že i pozemku, protože vlastníci pozemku jsou bývalí vlastníci i budovy. Oni prodali budovu a oni mají právní možnost tu budovu získat zpátky a konat další úkony. Já možná částečně chápu jejich argumentaci, ale město jako takové má minimum právních možností, co s tím dělat. Sportovní veřejnost i sportovní odborníci na Teplicku pouze nyní smutně kroutí hlavou nad tím, co se děje, či spíše neděje kolem starého sportovního stánku. Neznám 50-tisícové město, které nemá svůj zimní stadion, je to ostuda města Teplic a jeho občanů a hlavně režimu, který dovolil podnikatelům udělat se zimním stadionem to, co se stalo. Město Teplice nepřeje vrcholovému sportu a hokej je strašně nákladný sport. Takže když nepodporovalo už v 90. letech město Teplice hokej, tak jak jiná města podporují, tak je logický, že hokej tady padl. Naději nyní všichni vkládají do výstavby nového stadionu, o kterém jsme vás již informovali. Zde však může nastat další zásadní problém. Tím je mládežnický hokej. Bývalí hráči stadionu Teplice hrají v Bílině, kde mají vytvořené výborné podmínky a důvody k návratu do Teplice ze strany mládežníků nejsou. Více o mládeži a vztahu k městu Teplice se dozvíte v dalších reportážích. Karel Šén, televize i Teplice.